Krásný středeční večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí Slované. Moc vás všechny vítám u vašich oblíbených komentovaných večerních zpráv. Přátelé, pevně věřím, že jste měli úspěšný den, že se vám všem moc dařilo a jdeme na to. Začneme tentokrát v Polsku, protože tam už zase řinčí zbraněmi. Já jsem to dneska nakousl na kávě s Vojtěchem, že Poláci jsou nejaktivnější v rámci Evropské unie. Co se týče vyzbrojování, tak to si myslím, že je jasné. Oni byli militantní vždycky. Armáda u nich má naprosto jiné postavení, než tady má u nás například. To se vůbec nedá srovnat. A armáda tam také má obrovskou váhu a důvěru. To znamená, když tam nějaký generál něco prohlásí, tak to vždycky má obrovskou váhu a má to dopad i v rámci veřejného mínění. A právě jeden z těchto polských generálů vysoce postavených právě ze štábu přímo tak prohlásil, že je třeba, aby se Polsko, potažmo Evropská unie, připravila na válečný konflikt s Ruskem a byl na poplach, že není čas, protože k té válce dojde mezi 2 a 3 lety. To znamená, že předpokládá v roce 2026 nebo 2027, že budeme ve válečném stavu s Ruskou federací. Do toho je třeba si dát tu skládačku, že Poláci jsou zrovna ti, kteří říkají ústy svého ministra zahraničních věcí, nikoliv ministra obrany, že by bylo třeba, aby poslali vojáky na Ukrajinu a odlehčili zvláště tu hranici s Běloruskem. To znamená, aby odtud dislokovaná divize se mohla přesunout na východní frontu. K tomu se připojili Francouzi, kteří říkají, že poslat 2000 vojáků v rámci podpory nikoli v bojových jednotek, takže klidně mohou, protože mají uzavřenou bilaterální dohodu s Ukrajinou. A tady vidíme, přátelé, ty dopady těch zpráv, které na první pohled vůbec nevypadají jako zprávy vážné. To znamená, když prohlásil Volodymyr Zelenský, že uzavírá bilaterální dohodu vojenskou s Německem a následně s Francií, tak si člověk řekne, dobře, takových dohod za 100 let zpátky bylo a kolik se jich taky porušilo. Většinou se ty dohody porušují, to si řekněme úplně otevřeně. Ale tady vidíme ten přímý dopad. To znamená, oni o tom uvažují už dlouho. To není věc, která by teďkon spadla z nebe a my jsme nevěděli, že tomu nepředcházely všechny tyhle ty záležitosti, protože, co si budeme povídat, přátelé, já osobně se domnívám dlouhodobě a v podstatě od prvního týdne vyhrocení konfliktu na Ukrajině, že tam je například francouzská cizinecká legie, že jsou tam legie složené z Francouzů, z Němců, z Britů, ze Spojených států amerických, český a tak dále. To znamená, vojáci bývalí aktivní nebo třeba policisté a tak dále, spousta z těchto lidí, když se neuchytí v civilu, tak částečně je to pro ně dobrodružství. Ale tím se neporušuje cokoliv ve vztahu válečném k Ruské federaci a Severoatlantické alianci. Ale to porušení je právě teď tím, že říkají, že tam pošlou aktivní vojáky v aktivní službě. A co si budeme povídat, přátelé, ono ovládat ty složité mechanismy, ty stroje, které tam dostávají z výzbroje Severoatlantické aliance, tak těžko nám bude někdo vykládat, že to ovládají Ukrajinci, i když teda je heroizují, jak je to vynikající a nejlepší národ a jak jsou nejchytřejší a jak všechno zvládají prostě okamžitě a vlastně už to dávno umí a podobně, když se potom dozvíme, že například víte, proč nemá Ukrajina pořádné letectvo, proč nedostává letadla, ty F-16 a podobně v daleko větším množství, no protože ti piloti neumí anglicky. Takže to přeškolení je pro ně extrémně složité. Dovedete si představit, že lítáte na starých ruských strojích,
a já vůbec neříkám, že nejsou kvalitní, jako MiG-29 a podobně, a najednou se dostanete do letadla, které se ovládá naprosto jinak a ještě je to v angličtině, veškeré ty příkazy a všechno, no tak to je samozřejmě nesplnitelná věc, to já si to vůbec neumím představit a to jsem člověk, který angličtinu ovládá na komunikativní úrovni, ale neumím si představit, že bych se teď měl učit angličtinu ve smyslu právě těch strojů, jako jsou letadla, vrtulníky a tak dále, takže to si myslím, že je jeden z hlavních problémů, proč tam už dávno nejsou. Do toho tady máme ty přísliby různé. Já to spojím s informací o tom, že Donald Trump vyvrátil to, že by Spojené státy americké nešly na pomoc státům Severoatlantické aliance, ale jasně sdělil, že si musí plnit ty dohody a ta dohoda zní naprosto jasně. 2% hrubého domácího produktu, který musí jít na armádu. A ve chvíli, kdy to jakýkoliv členský stát Severoatlantické aliance, a pokud se nemýlím, tak jich je 31, nebo teď už vlastně 32, tak pokud si to neplní, tak je logické, že proč by měli jiní krvácet za to, že nějaký ten stát si tady to nesplnil, tuhletu povinnost. A vy dobře víte, že já jsem velký odpůrce Severoatlantické aliance, protože je to aliance, která vyvolává konflikty na celém světě, zvláště Američané, kteří tvoří 75% kompletní alianční síly. Takže když se podíváme zpátky 40 let, tak myslím si, že tam je dost válečných konfliktů, do kterých se zapojili. Navíc to vyzbrojování může být velmi nebezpečné, protože se to může všechno otočit proti nám, přátelé, poněvadž Ukrajina je momentálně nejlépe vyzbrojená země v rámci Evropy, když pomineme Ruskou federaci. A teď se dostáváme volně k tomu, že Rusové dál postupují od Avdiivky směrem na západ a vůbec není pravda to, že by se hroutili na frontě. Naopak, převzali iniciativu, připravují se na jarně letní ofenzívu, je jedno, jak to nazveme, podle mě už to dávno probíhá, když člověk vidí ty zprávy z těch zdrojů, nikoliv mainstreamu, ale já třeba koukám na Lancastera spol, tak to člověk úplně jako žasne, jak tady dokážou říci, jak Ukrajinci vítězí na plné čáře a teď, že teda se jim podařilo probít se na Krym v podstatě a už to tam obsazují a potom vidíte tu realitu na Donbasu a spol, že to je úplně někde jinde a že ti Rusové tu iniciativu tam převzali naprosto jasně a jdou vpřed. To, jestli se zastaví na hranici například ukrajinsko-slovenské, tak to nikdo z nás nemáme křišťálovou kouli, to nejsme schopni odpovědět, ale já osobně se domnívám, že Ruské federaci jde především o východní část Ukrajiny a rusky hovořící občany, kteří tam 8 let byli utiskováni různými zákony a pogromy a tak dále, tak jak se na Ukrajině běžně dělo ve 20. století a dopadlo to mnohdy naprosto katastrofálně. Když se, přátelé, podíváme na situaci u nás, tak dneska měly být obrovské protesty. Měly být protesty zemědělců. Já jsem projížděl poměrně velkou část České republiky a žádný ten protest jsem neviděl a to jsem se pohyboval i kolem západních hranic s Německem a očekával jsem, že tam teda bude obrovská vlna nevole, protože ukrajinské obilí dostalo výjimku, kdežto na ruské obilí bude uvaleno clo. Ve chvíli, kdy ta výjimka by nebyla pro ukrajinské obiloviny, tak ta ztráta, přátelé, na přepočet je 13,2 miliardy korun. To je úplně neskutečná částka. A samozřejmě, že Ukrajina tlačí na to, aby mohla tímto způsobem vydělávat a udržet si ekonomiku. Stejně tak, jako ti štváči váleční a hlavně zbrojovky, které se soustředují teď především na právě dělostřelecké granáty, hlavně teda ráže 155 a dál, tak ty zbrojovky budou postaveny na Ukrajině. Podle mého názoru to budou jasné hlavní cíle pro letectvo
Ruské federace a ty továrny tam moc dlouho nezůstanou. To je můj osobní názor. Každopádně, přátelé, já bych byl rád, kdybyste mi vynapsali váš názor, jak tady tu záležitost vidíte, a přeju vám, abyste měli krásný zbytek večera, aby se vám všem moc dařilo a brzy ráno na viděnou.